českou minulostí. Dobrý den. V toulkách českou minulostí se opět jednou vydáváme nikoli po hlavní třídě našich dějin, ale postranními uličkami. Nejsou sice zdaleka tak významné jako ty první, ale i oni tvoří mapu naší historie. Ivana Valešová, František Derfler, Igor Bareš a Josef Veselý vás budou provázet na 277. schůzce, kterou jsme v Českém rozhlase Brno připravili na motivy knížky Petra Hory Hořejše a kterou režíruje Jaromír Ostrý. Potom jsme šli na horu Oliveckou, velmi vysokou a příkrou, neboť hora Olivecká všecky jiné hory svou výsostí převýšila jest, kteréž jsou kolem Jeruzaléma. A když jsme na ní vešli, veselo jest nám velmi bylo, až milo tam bylo býti, nepěst tehdáž oliví kvetlo a dříví cedrové. A jiného dříví na ní není než to dvoje. I byla jest ozdobena vůněmi rozličnými z bylin mnohých, kteréž na ní rostou. Potom mě vedli k tomu místu, ukazujíce, odkud Pán Kristus na nebe vstoupil. Na tom místě jest skála alabastrová, velmi rovná a hladká, a na té skále jest šlép její člověčích a jako bosýma nohama vtlačených do té skály dobře hluboko a jest i prsty znáti. Okolo té skály udělána jest kaplička maličká. U dveří té kapličky jest strážný mouřenín, totiž pohan, a nedá se tam bez peněz jíti, než kdo peněz nelituje, toho hned pustí, neb na ta všecka místa, která jsem již jmenoval, neb ještě praviti budu, každý svobodu má jíti zlý i dobrý. Peníze maje všeho dojde, než toho jsem vědom a tím jsem si jist, že bez peněz málo tam zví a ohledá. Král Vladislav už několik let u nás vládl a nevládl. Tedy oni spíš vládli páni. Když se jednota bratrská rozhodla vyslat 4 znamenité muže na východ a na jih, aby vyhledali... Byl-li by jaký lid ještě kde na světě, který by se choval podle způsobů a řádu první církve svaté, jak o tom vypravují svatá písma, žádajíce s takovými lidmi jednotu svatou držeti. Tolik úkolů pro udatné 4 české poutníky. Postupně se hlásili rytíř Mareš Kokovec, ten se vydal na cestu do Moskvy, Kašpar z braniborské marky, ten měl zvlášť pečlivě prozkoumat Cařihrad a jeho nejbližší sousedství, učený bratr Lukáš Pražský, ten měl jít do země řecké, turecké a valašské. No a tím čtvrtým byl člověk v školním věku neučený, avšak jináče v opatrnosti dosti umělý, jakože nepříliš vzdělaný, ale jinak rozvážný, povoláním snad krejčí, možná soukení, kožešník anebo kloboučník. Žádný mladík. V té době mu už bylo 63. Měl se odebrat do Malé Asie, Palestíny a Egypta. Jeho jméno? Martin Kabátník z Litomyšle. Jaká byla kvalifikace pana Kabátníka pro tuto cestu? Nevalná. O vzdělání tu už byla řeč. Na jedné straně sice výřečný. Dovedl jsem libě rozprávět. Aleč na straně druhé neuměl psát. V žádné cizí řeči se moc nedomluvil. Žádného jazyka neuměje kromě svého přirozeného českého. Trochu mu sice šla ruština. Tu pochytil na svých obchodech s kožešinami a z cest do Ruska. Ale jinak... Nic moc. Přesto ho vybrali. Byl to zřejmě člověk velkých schopností. Takový, co se ve světě nestratí, když ho poslali zároveň s tak významným bratrem, jakým byl Lukáš Pražský, a když mu svěřili cestu do míst vůbec nejdůležitějších, do svaté země a do Egypta. Už tenkrát existovali sponzoři. Akorát, že si tak neříkali. Když už tak to byli mecenáši. Jedním z nich byl královský mincmistr Bohuš Kostka z Postupic. To tedy muselo být terno, když výpravu financoval přímo královský mincmistr. Takže bylo.
Byla to pro mne zacházka, ale chtěli jsme jít aspoň část cesty všichni společně. Teprve v Cařihradu se jejich cesty rozdělily. Když jsme do Konstantinopolu přijeli, viděl jsem město veliké a co jsem rozuměti mohl i s jinými, kteří Prahy vědomi byli, zdálo se jim býti jako tři Prahy, než já pravím jako půl třetí. Není nadpřesný odhad. Kabátník si tam najal jednoho tovaryše. Byl to Žid a s ním se přeplavil přes Bospor. V tom Konstantinopolu je nad samým mořem hrad, vzdělaný dosti nákladně, v dost veliké ohradě a hned pod tou samou horou se schází Bílé moře s Černým. A každý koráb, který plyne z Benátek, nemůže jinudy připlouti než pod ten hrad císařský. Císař turecký na tom hradě jest ustavičně. Z Cařihradu putoval Martin Kabátník i se svým židovským tovaryšem dál přes celé Turecko. V Burze jsem byl ubytován v domě hostinském, tady se tomu říká karavanseraj. Ten dům je tak veliký jako některé městečko. Prostřed toho domu je ring okrouhlý a labastrem vydlážděný velmi hladkým. Komory, v kterých hosté pobývají a zboží svá v nich chovají, jsou tak čistě připravené, že by tomu v zemi české nikdo neuvěřil. Do toho domu jest každému svoboda jíti, židu, křesťanu, pohanu, zlému i dobrému. Ta Burza je dodnes na mapě, leží v Turecku, kousek od průlivu přímo pod horami, o kterých Martin Kabátník napsal. Ty hory jsou tak velmi veliké, že na nich sníh nikdy nesejde, z roku na rok nestaje. Na těch horách zvířata jsou jako psy nebo jako lišky. Šakalové to byli, pane Kabátníku, šakalové. A ti po nocích, když se lidé upokojí, z hor přiběhují až k městu a berou, co mohou dojíti a donésti a zase nahory utíkají. Za to mám, že jsou podobné opicím, než neviděl jsem jich, jen slyšel o nich. Jazykem tureckým slovou dafinové, česky nevím, jak bych jich jmenovati měl, po jejich jazyku zloději. Když ta zvířata křičí, milo jich poslouchati, ještě divnými hlasy kvílejí, proměňujíce hlasy podobně jako malé děti. Pak to vzal Martin Kabátník a jeho společník přes dnešní turecké hlavní město, tedy přes Ankaru, a pustil se do Sýrie. A šli jsme přes pouště dlouhé. Země ta jest bídná a nuzná, ještě v ní není chleba ani dříví, než místo dřev kraví lejna suší a u toho ohně sobě vaří a pekou. V Sýrii pochopitelně nemohli minout Damašek. Damašek? Město veliké velmi. Nevím, snad na tři Prahy jest veliké. Město jest to bohaté na všecky věci i na vodu, neboť do něho teče 70 potoků a ještě dva. Pak na kupecké věci jest velmi bohaté, na vší té cestě nebyl jsem ve větším. Na všecky strany se z Damašku dodává ovoce roznášené na velbloudech po krajinách. Do Palestiny se dostali přes řeku Jordán. My jsme z Damašku k Jordánu potoku 4 dny cesty měli. Jordán jest tak veliký, že by jej pacholek po 3x přeskočiti mohl. Mně se do něho událo upadnouti, ale nepřeskočiti. Za ním se nám zdálo, jako bychom se v jiné zemi ocitnuli. Tráva tu již byla čistější a veliká místy po kolena. Před ním už byl Jeruzalém. Ukázal se nám právě na hromnice. Tedy začátkem února po celých 11 měsících putování. V Jeruzalémě jsem byl 3 neděle. A ohledal jsem všecky věci, kterých jsem mohl dojít. Setkal se tam i s krajanem. Byl to bosák, člen řádu bosých mnichů na hoře Sion. Na ní bosáci mniši klášter mají a tu král David měl svůj dvůr a tu jest bytem byl, nyní slove večeřadlo páně. Na zítří se vydali do Betléma. Betlém jest městečko maličké jako ves, od Jeruzaléma na 3 míle. Tu se jest pán Kristus narodil v jednom údolí, kde jakoby tu pivnice byla. Martin Kabátník chce zřejmě říct, že to vypadalo jako sklep.
Také to vyzděno bylo po obyčeji sklepovém. Kde pán Kristus narozený položen byl, jak my obyčejem svým říkáme jesle, tam místo našich jeslí dřevěných jsou koryta vytesaná z kamene alabastrového a mramorového a ta koryta jsou místo žlabů i jeslí, neb tak u nich ten obyčej jest. To koryto, v kterémž dítě pán Kristus položen byl, jest alabastrové a z šíři může být i dvou loktů a z délí, co by čtyři oslové státi u něho mohli. Podobně jako ti, co šli svatou zemí v průběhu pár dalších století, i náš cestovatel se vydal důsledně po stopách Ježíše Krista. Nejprv mě přivedli k tomu místu, kde byl kříž, na kterémž pán Kristus ukřižován byl. Na tom místě jest věž veliká a znáti, že byly na ní zvonové, aniž jsem jich kde slyšel, aniž viděl. Odtud jsme šli k hrobu pána Krista, neb to místo, na kterémž byl ukřižován pán Kristus a hrob, jest obé v jednom klášteře, blízko jedno od druhého. Ze skály samorostlé a mramorové vytesán jest a nezdá se, že by na něm co bylo opravováno, tak, jak ho dávno křesťané zdělali. Neb jim pohané již nedají přidělati ani hotového opravovati, leč by je penězi velmi přeplatili. Dílo je to prosté, staré, nekřtaltovné. Jakože není nějak zvlášť pohledné, hezké. A nic není u něho ozdobeného, jako obyčeji v jiných zemích mají ozdobovati lecjaké svátosti. Dveře do něho jsou malé a okrouhlé, že člověk dobře se sehna, těsně tam vejde, než jak je uvnitř, nevím. Neb mi tam bosák jíti nedal. A také mi bosáci pravili, že žádnému tam jíti nedají, jedině sám kvardián, ten chodí a to ne často. Poutníkům tam láme skálu, ale jenom těm znamenitějším, kteří tam přicházejí. Mně neulomil ničeho. V tom klášteře je 7 oltářů pro 7 věr křesťanských. Černých křesťanů je trojí víra. Jedni jsou, jež drží křest, světí sobotu i neděli a ti mají 3 štrychy na tváři propálené hned pod okem. Druzí jsou křesťané, jež drží křest a světí toliko neděli, ti mají 2 cejchy neb znamení na tváři. Třetí drží toliko křest a ti nesvětí soboty ani neděle a ti mají jediné znamení na tváři. Čtvrtí křesťané jsou řečtí, jiní Arméni, Římané a tak dále. Každá ta jednota má v tom kostele svůj oltář a všichni na světlo nakládají nepěst lamp velmi hořících velmi mnoho po kostele a v těch lampách všecko dřevěným olejem pálí, totiž olivovým. V Jeruzalémě se náš poutník nesetkal jenom s památkami na Ježíše Krista. Potkal tu taky jednoho Lotra. To asi nebylo příjemné setkání. No, nejlíp mu přitom nejspíš nebylo. Jednoho dne v Jeruzalémě, majíc se sebou jednoho Lotra, kterýž byl náš vůdce na cestě, tak ten Lotr myslil jest o nás všecko zlé. I nemohl k ničemu na cestě přijíti, pokusil se o to v Jeruzalémě, hned jak jsme přijeli. Odešel od nás z domu hostinského, kterému oni říkají karavanseráj, i šel Lotr k úředníku města. A já s tovarišem svým Židem nic jsme nevěděli, co se děje, neb jsme jemu zaplatili od průvodu. I žaloval on úředníku a oznámil nás, kterak jsme cizozemci, jeden Žid a druhý pohan. Když jsem s nimi byl na cestě, tak pro nebezpečenství dal jsem jim 30 zlatých schovati a oni zapřeli mi jich. To proto učinil tak věda, že my jsme cizozemci a jazyka jejich arabského neuměli jsme. I přišel k nám Lotr s úředníkem do hospody, úředník nám mnohé a divné pohrůžky činil, abychom navrátili těch 30 zlatých. Tak krátce, bojíce se horšího, úmluvu jsme s ním vzali, že od nás přijal 14 zlatých a to jsme učinili, abychom ho prázdni byli. Neb jsme žádné známosti neměli a již nás i mučiti chtěli. I rozumějíce tomu, že spravedlnost naše nám neprospívá, odbyli jsme zlého, jak jsme mohli.
Potom se však toho dověděl sám pán Jeruzalémský i obeslal nás, abychom před ním stáli, neb se někteří Židé nad námi slitovali a rozuměli, že se nám křivda stala. I šli s námi před pána. Pán se dal spraviti a kázal nám o té věci vše povědeti, i pravili jsme mu skrze tlumače. Ano, jak známo, kabátník cizí řeči neovládal, musel mít tlumočníka. Pravili jsme mu, kterak jest nám ten zlý člověk učinil nepravě. Potom pán rozkázal i toho Lotra před sebe přivésti, aby jej vyslyšel. Řečí od něho i od nás drahně by bylo o tom psáti. Než potom pán soud vydal, aby nejprve tomu Lotru dali ran 50 žilami buvolovými, kterýmiž to obyčej je tam mrskati. I vydržel jest Lotr ran 50 a nedoznal se. Opět rozkázal pán jemu druhých 50 ran dáti. I prosil Lotr pána, aby ho více nedal býti, a že již povědět chce, které jest učinil, i pověděl, že k nám nic nedal schovati. Potom jsme zvěděli, že kdyby se byl Lotr po 100 ranách nedoznal, že také nám každému měli 100 ran dáti, a to podle práva. Pán, poznav spravedlnost naši, kázal nám naše zlaté vrátiti a tomu Lotru kázal druhých 100 ran dáti pro tu nepravost a že hanbu pánu učinil jest. Neb to sobě velmi vážili a pravili, že nepomní, že by se taková nepravost, kdy v Jeruzalémě lidem neznámým odmouření nastala. Martin Kabátník se zřejmě uměl dívat. Jeho popis opravdu není rozvláčný. Je výstižný, názorný, pádný. Jak již řečeno, byl to člověk nepříliš vzdělaný. Vlastně dočista bez vzdělání. Ale pozorování mu zřejmě šlo dobře. Procestoval pravděpodobně mnohou zemi koruny české. Přirovnává cizí města nebo hrady, které zhlédl, s tím, co znal z domova. Z hory Olivecké nejlépe jsem viděl Jeruzalém a zhlédl položení jeho. Zdál se mi tak veliký, co jsem rozuměti mohl, jako králové Hradec. A něco jest k němu i podobný, neb také leží dlouze a ne široce a jest nahoře dosti vysoké, jako by mohl být i Tábor. Ta hora se mi zdá ještě vyšší nežli Táborská. Jeho zájem byl praktický. Nakonec sám se živil řemeslem a obchodem. A tak se seznamoval s výstavbou cizích měst, se zvyky neznámých národů, s veřejnými zařízeními a také se způsobem života. Okolo Jeruzaléma málo rovin, spíše hory veliké a údolné, než proto se jim čisté obilí rodí, ale málo se ti mohou, protože jest chléb velmi drah. V Jeruzalémě vína dobrého mají dosti a lacino. Ovoce rozličného mají dosti, ale velmi drahé. I jiné všecky věci jsou drahy k živnosti lidské. Na jeruzalémských vinicích viděl jsem křoví vinné divnější, nežli v těchto zemích jest. Pňový, z kterého révu řežou, jest tak tlusté jako pařezy borové vyspělého boru a některé i tlustší může býti. Vinic nekopají, ale zapřahají dva buvoly do pluhu a oporávají je na všecky strany a 3 nebo 4 chodí před pluhem, zdvíhají vzhůru vinné křoví, aby ho nelámali, neb jest réva velmi dlouhá a stlůští jest jako dobrá hůl. Také vinic netyčí. Křoví jest pěkně řady sázené a řídké, proto na všecky strany oporávati se může. Našemu cestovateli zkrátka nic neuniklo. Živě se zajímal i o vodohospodářství. V Jeruzalémě nemají vody tekoucí žádné, ani studnic. A jest na vodu to město velmi bídné. Než cisteren v něm velmi mnoho mají, a když déšť prší, toho jsou velmi pilni, aby každý své cisterny naplnil, jakž kdo může podle své pilnosti. A na té vodě dosti míti až do jiného deště. Martina Kabátníka cesta však ještě neskončila. Z Jeruzaléma si to namířil do Egypta, což není nic jiného než právě Egypt.
Ostatně on tím svým Egyptem stejně nemyslí celý Egypt, ale Káhiru. Můj tovaryš Žid se mnou nechtěl dále cestovat a tu jest na mne čekal, až jsem se zase k němu z Egypta vrátil. A já jsem odtud do města velikého přijel, kterémuž to jazykem arabským říkají Agges. Tu jsme se měli dobře, neb jsme se chleba najedli všichni, což nás bylo, a vody dobré napili z Nilusa, z řeky veliké, která šteče z ráje. O dobrotě té vody musím povědět, že je dobrá, chutná a sladká, ne opravovaná, leč prostá. Nevěřím, že by mohla lepší být. Od dob Martina Kabátníka si kvalita nilské vody asi trochu pohoršila a již se musí opravovat. Druhého dne jsme přijeli z Jeruzaléma do města, které slove Ebron a česky Samaří. Na té cestě ukazovali mi Jericho, město, jež to bylo kolem něj 7 bran a již jiného není než rozvalin. Co jméno, to historie? Ale i současnost. Jeruzalém, Hebron, Jericho. Gaza. My dnes říkáme pásmo Gazy. Gaza město leží nahoře písečné a okolo něho jest zahrad množství a v nich ovoce rozličného dříví, nejvíc myslím dříví mandlového, toho jest tolik, že je jedva očima přehlédnete. Gaza jest město na silnici egyptské, neveliké jest to město a všech potřeb tam jest dosti, ale všecko draho musí se koupit. Odtud jsme jeli 2 dny i přijeli jsme k jednomu městečku a neviděli jsme, až jsme do něho vjeli, a to prodříví daktylové, co na něm daktyle rostou. Pan Kabátník myslí datlové palmy. To palmové dříví jest jako smrk hrubé a vysoké velmi, kterak jest tlusté u dna, tak i u vrchu znáti jest. To dřevo jest rovné a suku žádného nemá až do vrchu a teprv v samém vrchu jsou ratolesti palmové okrouhlé. Zdaleka zdá se jako nějaké kolo neveliké, nebo když zdaleka se na ně hledí, zdá se jako oháňka. Datle zřejmě českému poutníku chutnali, když jim věnuje tolik místa. Palma jest vždy zelená. Pravili, že léta 50. teprv ovoce nese. Ve větvoví jsou kola z mejlí. Mejlí je jmelí. Na tom mejlí je daktyl. Ano, správně, datly jsou tam. A to jako chmele. Z jednoho kolečka se jich natrhá 2 věrtele. Starý český věrtel měl necelých 25 litrů. A na tom dříví palmovém daktylovém je z takových kol 4 nebo 5. Pak jsme přijeli do Egypta. Neboli do Káhiry, jak už víme. Do toho Egypta přijeli jsme jako do jiné vsi. Neb do něho není žádné brány, ani které zdi okolo něho jest. Než nejprve viděl jsem před městem zahrady, velmi čisté, s dmy vysokými ohrazené, kterýmžto okolo města slušelo býti. Musíme opět dodat, že svoji výzkumnou práci konal cestovatel Martin Kabátník z Litomyšle velmi svědomitě. Svědčí o tom další zpráva. Vstal jsem jednoho dne ráno a hned jsem šel ulicí chtěje zvěděti, která jest dlouhá. I přišel jsem, kde z Nilusa vodu berou na velbloudy. A to již pozdě bylo a bál jsem se, abych se nespozdil, neb jestliže by mne noc zašla, úzko by mi bylo. I přišel jsem do hospody, ano, se již stmívalo. Hospodář se mne otázal, kde jsem byl. Pověděl jsem mu a on se velmi zasmál a řekl mi. Pohane, to jsi chtěl naše město přejít za den? Abys to věděl, to bys musel dobrého koně mít, abys je přejel. A odkudž by se svrátil, tak bys viděl, že si ledva půl města přešel. Najal jednoho muže i šel jsem s ním, aby mi ukázal, odkud bych mohl nejlépe zhlédnout město. A muž ten byl znalý Egyptu a byl to Žid a uměl rousky, takže jsem se s ním uměl smluviti. Od hradu Žoldánova, rozumějte Sultánova, jsem nejlíp zhlédl Egypt. Pochopitelně, nikoli celý, ale Káhiru. A leží v čisté rovni písečné a nikde vrchů ani lesů neviděl jsem.
Na jednu stranu jsem Egypt přehlédl, jakož i k východu slunce, ale druhých dvou stran na šíř přehlédnout jsem nemohl. A to dívání naše před samým polednem bylo. A jasno přečisté bylo, však mi k tomu nepomohlo, abych přehlédl. I viděl jsem, že město Egypt jest veliké příliš. Hrad Žoldánův se mi zdál mnoho větší než Chrudim. V Egyptě jsem byl po 20 dní a v těch dnech nikde déšť nepršel. O zimě, po které jsem se tázal, pravili. Co jest to? Pověz nám. Pravil jsem jim, kterak se země zavře zimou a voda stydne a taky řeky i veliké a že se po nich chodit dá, i svozy se jezdí, velmi se tomu smáli. A žádného dřevěného domu jsem v tom Egyptě neviděl, než domové jsou všecko kamení a to z čistého kamení jsou klenutí od země až do vrchu. Nízcí jsou, nepích mnoho v zemi jest, jsou tak děláni pro veliké horko. Také v Egyptě málo dřev mají. Jako, že tam roste málo stromů. A ty, co jsou velmi drahy. Proto nemnoho ohňů jest v domech. V tom Egyptě zdaleka tak nepečují o své životy. No, tak životů si tam určitě hleděli, ale pan kabátník těmi životy myslel břicha. Nevaří jim tam a nepřipravují mnohé pokrmy tak jako v jiných zemích, zvlášť v zemi české, kde v tom převýšili všecky národy. No, však taky podle toho vypadáme, že? A zřejmě jsme tak vypadali i v době kabátníkově. Zpátky do Litomyšle se Martin Kabátník dostal za 1,5 roku. Už tu padlo, že neuměl psát. Poté, co podal ústní zprávu sponzorovi, neboli mecenáši své cesty panu Kostkovi, začal své vzpomínky diktovat. Klobouk dolů před jeho pamětí. A to ty vzpomínky diktoval až celých 10 let po svém návratu, kdy mu už bylo hodně přes 70. Zapisoval je městský litomyšlský písař Adam Bakalář. Martina Kabátníka, cesta z Litomyšle do Jeruzaléma a Egypta. Pod tímto titulem spatřil jeho cestopis Světlo světa, což ovšem není všechno. A na té cestě sepsání rozličných zemí, krajin, měst a způsobů jejich. To ještě pořád není konec titulu knihy. I také obyčejů lidí. V nově vytištěna léta páně 15.39. To byl Martin Kabátník už 35 let po smrti. Když se vrátil domů, tak žil ještě 11 let. Koupil si v Litomyšli dům, který jsem zaplatil penězi hotovými. Těch 73 listů zachycuje jeden z prvních českých cestopisů. A my navrhujeme zakončit slovy písaře Bakaláře z předmluvy ke knize Martina Kabátníka. Protož ty, milí čtenáři, tím jistěji zvědět můžeš o způsobu dalekých krajin, tyto knížky prohlédaje. Nevažiš tedy sobě jich koupiti. Mám za to, že toho nebudeš pikati. Měj se dobře. Toulky českou minulostí.